já vás vítám u dalšího videa. Rovnou jsme se spavnuli na vesnici. Nic není nahoře. Taky nic není. Nemám zavírat. Takže máme golema. No, tady je. Postal si jeden mám. Tak. No, já jsem zapojil. Já vás zdravím u dalšího videa. No, předchozí videa byly úplně hrozné, s hrozným zvukem. A určitě tohle je s hrozným zvukem, takže... Pardon. Mám prostě špatný mobil. Tady nic není. Chleba. Brambory. A tam musím dát. Tak, jdeme dál. Ze všeho další, nebo ze všeho první, nebo jak chcete. Půjdeme tady a koukneme se tady k něco. Nic tam není. Takže půjdeme si vzít tady bramborky. A půjdeme to lajkem. A odběrem. Jestli chcete. No nic. Jdu. Co ty prodáš? Sem. Moje brambory. Dobrý. Tak, co ty? No, to asi nepotřebujeme. Rolin. No nic. Kam kde? A ne, pomoc. Tak. No pojď. No jo, musíme se zabít, aby jsme měli železo. No to si každý ví. Tak. Kolik, doufám, že 5, prosím. 5. Nice. Čáme. Tak. Takže tak, krása. To, co nepotřebujeme, tak. Tak jdeme spát. Další den půjdeme na průzkum. Vezmeme si postel. Nestvůry zde v strandu. Oj. Dobře, to jsou nestvůry. Ale ne, nech mě. Tě nechej. Tak jdeme. A určitě odebírat na mém kanále. A jestli ne. Au, hej, nechme. Ale ne.
nechte mě. Dobrý. Co máme? To nepotřebuju. Tak jdeme na ten průzkum, no. Tak jdeme. Dřevo. Rychle. Musíme to vzít. Tak, vezmeme nějaké dřevo. Tak, krásně si vezmeme dřevo. A mě v tomhle videu bude slyšet. Tak vezmeme nějaké to dřevo. Takže nějaké dřevo jsem si natěžil. Takže jdeme dál. Nemám stack 44, jenom 44. To je smutné. O, kámen. Taky nic na kámen. V tomhle světě jsem zatím úplně nedáří. A odebírejte mě. Jdeme tady aspoň 100 lajků. 100 lajků. Ale ne. Jestli dáte 100 lajků, tak se chápete. Tak dejte mi odběr. A jdeme zase točit. Takže zatím tu máme jenom sklo. LED. Se z toho ledu zblázním. Tak tím točit dál. Ale to můj byl rozstavený na to, že tady už musí být pevnina. Normální pevnina. Takže jdeme dál. Tak jdeme dál. O, medvěd. Medvídek teda. Doufám, že jiný nemá mamku. Jdeme dál. Ne, prosím. Dobrý. Jsem ale umřel tady. To bych jsem nechtěl. Tak, jdeme dál. Tak, jdeme dál. Dál, ajaj. Tak. Chtěli jsme ve slepé uličce. Tak. Teďka asi končím video. Dejte like a odběr. Ať máme trošku víc lajků a odběru samozřejmě. Tak zatím čau.